Podobně jako v minulém dotačním období si chce město Karlovy Vary zařídit úvěrový rámec. Ten by měl sloužit na předfinancování projektů s dotací do doby, než budou jednotlivé dotace proplaceny. Vyhlašujeme veřejnou zakázku na poskytnutí překlenovacího úvěru na předfinancování evropských peněz. Není to žádné dluhové zatížení města, ten princip je jednoduchý, všechny evropské projekty se musí 100% předfinancovat ze strany města a teprve s odstupem roku až dvou dojde ta evropská podpora a ten úvěr slouží právě na překlenutí tohoto období. Požadavek je na 120 milionů toho úvěrového rámce s tím, že jak je dneska cena peněz nízko, předpokládáme, že ta cena peněz bude hodně nízká a měli bychom čerpat v letech 2017 až 2019. Financování bude probíhat především u projektů, které jsou v integrovaném plánu rozvoje území, zejména ty investiční. Příkladem je plánovaná oprava střechy divadla, ghettová rozhledna nebo cyklostezky.